Ahoj, vítejte vážení sportovní přátelé, od mikrofonu vás zdraví Jirka a David. Čau. Sešli jsme se dnes při tomto mimořádném přenosu, při této speciální sportovní akci, aby jsme sportovní terminologií zhodnotili, zda se novej ročník NHLka povedl či nikoli. Tak to byl takový jako tematický úvod, ale zpátky do normálu. Já vás vítám u nového vysílání, je to Pirát, mimořádný, předem neohlášený, a vypadá to tak, že by, nedej bože, mohl být dneska ještě jeden. Dneska je to hodně takový speciální den, hodně nezvyklý, ne, že bychom teda nevěděli, co s časem, ale nakupili se nám tituly, které vám chceme ukázat, a víme, že už moc nemůžeme odkládat, protože bychom je odkládali do nekonečna. Vysíláme na YouTube, tak jako vždycky, chat čteme u nás na hrej.cz, sledovat ho budu já, určitě budu rád, pokud mi dáte vědět, jestli nás vidíte, slyšíte a tak dál. V chatu už se někdo ptá na to, co bych býval taky odpověděl nebo zmínil, proč je tady dneska třeba David, proč tu není Zdeněk, kdy budeme mít recenzi NHLka a tak dál, to spolu všechno souvisí, stejně jako důvod, proč vysíláme pirátsky a proč vysíláme od dvou, což je dost nestandardní čas. Tak co se týče toho času, abych to vzal odzadu, tak právě protože je to Pirát a právě protože David má čas právě dnes a jenom od dvou, ne už třeba od tří nebo od čtyř, tak jsme museli vysílat v tuhle tu chvíli. Takže pokud se zase někdo bude vstekat během toho vysílání nebo po něm, jakože co to je, jak to, že vysíláte takhle brzo, máte vysílat ve tři nebo ve čtyři, tak asi chápete, že ta možnost byla buď vysílat ve dvě, když David později nemůže, anebo nevysílat vůbec. Nevysílat vůbec by nám přišla škoda, protože NHL už se začalo prodávat, takže jsme vám ho chtěli ukázat. A vy víte, pokud nás sledujete pravidelně, že jsme původně měli NHL prezentovat už myslím v úterý, prostě začátkem týdne, se Zdeňkem právě, ale tomu to nevyšlo, protože má našlapaný program, to vysílání jsme museli zrušit nebo odložit na neurčito a Zdeněk nemohl dneska přijít nebo nemohl nahradit ani v tomto týdnu, protože Zdeněk není v Česku, takže Zdeněk by byl možná naše, nebo byl by velmi pravděpodobně naše první volba, ale je tu David, jakožto jeho zástupce, kluci hrajou oba, to NHLko, Zdeněk ho má na dispozici díl a velmi pravděpodobně bude psát recenzi, která by mohla se objet už za pár dní. David byl taková záloha, protože právě Zdeněk je velice vytížený, tak jsme trochu kalkulovali s možností, že pokud by to Zdeněk vůbec nezvládal, tak by zasáhnul David, ale vypadá to, že všechno půjde podle plánu, tak to je k té recenzi. No a když Bůh dá, tak ta by měla na hrej.cz vyjít už během pár dní. A to myslím, že je na úvod všechno. A že bychom se mohli podívat do hry samotný a ten zbytek už si říct během vysílání nebo během toho hraní a prostě podívat se tomu víc na zoubek. My spolu se takhle nesetkáváme u NHL poprvé, protože už jsme spolu vysílali tu betu, ty si z ní psal dojmy, takže nejsi taky úplnej nováček v NHL 17. Nějaký první dojmy? Chceš ten začátek nějak odpálit něčím, jako že si všim nějaký rozdíl? Já porovnal moje dojmy současný a moje dojmy, které jsem měl z té bety, protože ta beta, jak asi víte, mě úplně nepřesvědčila o tom, že díl s číslovkou 17 v názvu bude nějaký revoluční. Mm-hmm. Pořád si myslím, že nebude revoluční, ale ty změny tam jsou pro mě mnohem víc cítit, než byly tehdy. Mm-hmm. Samozřejmě tomu pomáhá i ten obsah, který ho je v plné hře samozřejmě mnohem víc, než v té betě byl k dispozici. A nejvíc mě asi potěšil, ale to se tak vidělo dopředu, že tam je ten světový pohár a ty národňáky, a to je super. Jenom pozor, tak. Nechci tě jako peskovat, ale bacha na to plácání, chápu, že jsi takový rozjetej, protože ten mikrofon by to mohl dost nabírat ty zvuky, takže aby jsme neohlušili naše diváky případně, protože nevím, jak moc by ty rány byly slyšet. Tohle nastavení, to je pořád to samé, co už jsme viděli v betě, přibyla tady ta obtížnost poloprofesionál. Pořád si myslím, že tak jako byl rozdíl nováček versus profesionál, tak poloprofesionál versus profesionál je pořád poměrně velký skok a jsem z toho docela překvapený. Mm-hmm. Čekal jsem, že tam bude ten rozdíl menší. Není, ale tím neříkám, že to není žádná změna, je, ale myslím si, že vývojářům se to pořád ještě nepodařilo úplně vyladit tak, jak asi chtěli a měli.
Tak, my musíme odehrát první zápas. Aha, takže takový jako zahřívací, který nemůžeš zase přeskočit. Nebo možná ze hry už, že ho jde vypnout, větě. No, možná bychom dokonce i mohli, ale tohle je rekapitulace finále Stanley Cupu mezi San Jose a Pittsburghem. Ano. Chceš rovnou se mnou, nebo nejdřív jako dáme takovou jako klidně ti nejdřív sám, ať se rozehřeš, ať to ukážeš pěkně, jako, nebo líp ty sám, ať se ti do toho nepletu, protože můžeme si pak dát spolu, ale jak diváci dobře ví, tak jsem levouny na sportovní hry, takže já ti půjdu moc maximálně dělat nějaký takový jako sparring, nebo takový jako někoho, koho ty budeš ostřelovat a obstřelovat a koho potupíš. No, vidíme, tak a to ještě bude muset přijít na to, jestli je tam pro mě k nastavení nějaký obzvlášť přihlouplý ovládání, jako jak říkáš, na dvě tlačítka. Tak Mighty Medic zůstává, takže tam žádná novinka, no a my jdeme rovnou na hru. Graficky si myslím, že ten posun opravdu není takovej, jak to bylo v té betě prostě. Graficky to je pořád NHL, který vypadá relativně podobně jako ta 16. Což je upřímně podle mě znát už na první pohled a je to jeden ze zásadních problémů tohle dílo. A já teď se zase budu muset trochu soustředit, protože... Soustřeď se, já počkám zatím na diváky, když se budou chtít na něco na chatu zeptat a určitě souhlasím s tím, že trošku se musíš té hře věnovat, pokud to má být co k čemu, jinak dejte nám vědět, že je všechno OK, že zvuk zvučí nebo že nezvučí příliš, ale já doufám, že když nepíšete v chatu nic negativního, takže by to bylo... že by to mělo být všechno v pořádku. A host 622 se ptá, kdy bude FIFA. FIFA vychází až na konci září, takže nejdřív to bylo pro Evo, teďka NHLko, FIFA na konci, v nějakým podobným pořadí. Samozřejmě dorazí i ty textové recenze na hry, i když NHLko v tomto případě si myslím, že bude první pro Evo až buď koncem příštího týdne, nebo tak nějak přelom kolem víkendu. Tak. Uvidíme, prostě na FIFA vychází až závěrem září. Někdo v chatu správně podotknul, že už v menu byla slyšet licencovaná hudba. To v 16. dílu chybělo. To menu bylo poměrně sterilní. Teď konečně není a ta hudba je fajn. Ona tam samozřejmě v dřívějších seriích byla. Ty soundtracky ze sportovních her obecně, ať už to byla FIFA právě nebo NHLko, patřily k těm povedenějším. A co jsem ti chtěl říct, nerozptiluj se nám koukáním do chatu, protože se ti nebude dařit a již se tak stalo, nesmíš prostě, musíš si to upřít, nevím, co vás to všechny tak láká, já sám prostě budu dívat za vás. Ale položím ti otázku, na kterou můžeš odpovědět klidně jenom ano, ne, kdyby si se chtěl víc soustředit, a sice jestli je pořád snaží dávat góly v oslabení než v přesilovce. No, řekl bych, že snaží úplně ne, ale... Pořád si myslím, že v oslabení je mnohem je jednoduchý dávat góly víc, než by bylo zdrávo bývalo. Když tak na tebe koukám, tak mám pocit, že pořád jsi nedal říct a hraješ to jako hokej. Což samozřejmě. Tak můj laický pohled vždycky byl, že tou kombinací nejsi tak to je vždycky efektivní, to. Jako když bys prostě nastřeloval víc a jako zkoušel. Tak. To je o tom, co tě samozřejmě za ty styly baví, těch stylů je mnohem víc. A... Host 874 by chtěl vědět, jestli vyzkoušíme Hockey Ultimate Team a VR Pro módy. Uvidíme, na co nám zbude čas. Já si myslím dokonce, že je dost možný, že se podíváme na nějaký základy a že bychom se třeba k NHLku právě ještě vrátili se Zdeňkem, ale nepředbíhal bych, protože jak jsem říkal, toto vysílání je takový neobvyklý pirát, takže nemusí mít úplně obvyklou stopáž, úplně obvyklou skladbu a to bude platit i pro to další. Já myslím, že to můžu říct, že ještě odpoledne jsme se domluvili, že se v redakci staví Vojta a ukážem vám Alfu For Honor. Doufám, že ty plány nic nezhatí, ale mělo by to klapnout, že bychom se tak kolem čtvrtý viděli ještě jednou. Host 342 se ptá, já mám dotaz, jaký ročník byl podle vás nej v NHL a jestli je možné, že v NHL bude nový engine jako teď ve FIFA a popřípadě na jaký ročník se to plánuje. Osobně se na NHL těšil ten tazatel, pak z Denda řekl, že to zkoušel a že to dost podobně jako 16, tak si objednal FIFA. No co se týče toho engineu, to říct můžem, oficiálně se nic neví, ale padlo už několik náznaků v tom smyslu, že by příští rok se NHL mohlo či mělo dočkat taky Frostbiteu, zatímco letošní ročník pořád pohání Ignite, Frostbite má FIFA, která
zkouší za ty sportovní hry, i když už loni to byl golf, ale za tyhle ty týmový. A na E3 se něco takového zaslech Zdeněk, ale čistě neoficiálně takový pomrknutí a bylo tady pár dalších náznaků, i třeba EA Sports se nechali slyšet, že Frostbite je pro ně velká věc v souvislosti s možným návratem NHLka na PCčko, kdy zmiňovali, že tomu návratu by mohl na pomoc právě i Frostbite, což je samozřejmě v první řadě PCčková technologie nebo odladěná na PCčko a multiplatformní technologie, která by to mohla usnadnit podle nich, ale bylo zřejmé, že je to taky teda hlavně nějaký politický ekonomický rozhodnutí. Nejlepšího dílu, já, ačkoliv jsou ty díly často kritizovaný za to, zase se pouštím do debaty a už zase dostávám goly, a které jsou často kritizovaný za to, že nemají nějakou extra invenci, co se rok od roku týče, tak prostě každý ten nový ročník je lepší než ten předchozí, vždycky. Ať už ta hra dostane, no 15, dobře, tak tam to úplně neplatilo, protože to byla nová generace, ale většinou, ať už prostě dostane 3 z 5, 4 z 5, tak ten díl je prostě lepší. Ale není tak lepší, jak bychom si přáli. Česká extraliga v NHLku je, že jo? To si dovolím odpovědět i já. A taková otázka spíš na tebe, jestli budeš sledovat světový pohár, jestli si přistaneš v neděli. No, jako nebudu sledovat všechny zápasy, protože to nevím, jak bych tady jako třeba v pondělí s váma vydržel, ale... Na ten světový pohár se určitě chci podívat i v té hře, protože tam samozřejmě už jsem o tom mluvil. A je to novinka a je třeba zajímavý sledovat, jak se vývojáři vypořádali s dresama na světový pohár a s dresama normálních národňáků. Tak na to se určitě číhneme, to nás možná jako zajímá. Možná se do takového zápasu s tebou zapojím nebo naskočím. Možná bychom mohli kompenzovat i jako tvojí nešikovnost tím, že ti dáme Kanadu, která má hodnocení 99, já jsem třeba Česko, který má jenom 89 a podobně. Velmi, velmi rafinovaný způsob. No tak aspoň bych ti tím jako usnadnil tu situaci, že já pro tebe rozhodně nebudu takovým oříškem jako počítač třeba v tuhle tu chvíli. No já jako tady vždycky ve vysílání kouzlem, to je neuvěřitelné. No jo, no to víš, vysílat a hrát a ta tréma to dělá divě. Tak teď chvíte oslovení, no, tak schválně si dáme gol. Mělo by to být jednodušší, nebo bývalo to jednodušší, jsem vydedukoval z toho dotazu, takže... Jednodušší oproti přesilovkám. Jasně. To je potřeba říct. Teď to byl ten tvůj brankář, to je takový jako zamrzlej trošičku. To jsou, ale přijde mi, že obecně jejich pohyb je opravdu trochu lepší, než býval. V chatu se objevují tipy na vítěze světového poháru. Noxu si myslí, že vyhrát by mohla Kanada. Určitě se nestyďte a přijďte se svými tipy, kdo podle vás ovládne tenhle ten turnaj, velmi speciální. Já osobně si třeba vůbec nedokážu odhadnout, protože jsem jako černýho koně považoval tým do 23 let složených hráčů ze Severní Ameriky. A upřímně i ty výsledky první tomu nasvědčovaly, kdy vyhrávali suverénně 7-4 nad vývěrem Evropy a podobně. Ale proti nám teda žádná sláva, respektive jako dalo se na to koukat, ale čekal jsem, že nás porazí mnohem větším rozdílem, než nakonec jsme porazili vůbec my, takže... Jako host jménem host by si přál, jestli bychom mohli vypnout tu nápovědu, která se tam zobrazuje. To jsme určitě mohli. Asi je možný schovat. Já bychom určitě si dokážu představit, mohli. Že to může být pro někoho celkem rušivý. Mě to teda taky úplně jako nesedí v těch sportovních hrách. I když jsem možná právě zrovna člověk, který by nějakou nápovědu potřeboval, tak mě to jako dost rozptiluje. Toko by si přál, abys nechával i opakovačky a animace při přerušení, abys tak nehnal, tak to ti jenom tlumočím tuhle tu prosbu. A Dave ten se ptá, jestli je pravda, a já si myslím, že to je pravda z toho, o čem jsme si už tady dřív povídali, že můžeš přestěhovat v módu BGM klub do jiného města.
Je to pravda. A určovat skupinu? Je to jedna z velkých novinek tohohle NHL, protože VGM bylo přepracováno, je tam mnohem větší důraz na to, aby si komunikoval s majitelem, aby si se právě starali o tohle zázemí, kde hraješ, kolik stojí stupní, kolik ti chodí diváků, jaký máš výsledky, co od tebe se očekává a podobně. Takže... A vstupní, to tam taky určuješ? Jo. A ten stadion, ten se tam taky upravuje, na to jsme se tady taky koukali už nějak v té betě. A no, tam bylo, decentně tam byla... Rozumím, ale jako ta funkce tam byla už představená, nebo víme, že tam existuje. Tak hostovi 3-4-2 by se líbilo, kdyby časem do NHL dali kariéru hráče jako je v NBA a teď ve FIFA, prostě příběh. Zatím je to v NHL o ničem, vytvoříte si hráče a tak dál. Jako nějaký základy pro to by tam mohly být, že? Ten samotný mod Deal Pro by šel obalit nějakou takovouhle příběhovou a dialogovou omáčku, možná zase právě při přestupu na ten Frostbite. Ta FIFA v tomhle tomu bude průkopníkem v mnoha směrech, protože jednak jde o ten Frostbite, ale samozřejmě jde i o tohle, protože ten mod tam má premiéru a uvidíme, jak se osvědčí, jaký bude, jestli bude kladně přijímaný a podobně. NHL 17 už není na PS3. Ne. Teďka jenom na PS4 a Xboxu One, jenom na nových konzolích, ani na PCčku, ani na těch starých, tam naposledy vyšla taková ta Legacy edice. Bylo to loni nebo předloni? Loni byla ta poslední edice, jasně, která vyšla i na starých konzolích. Takže pokud ještě hrajete na těch starších systémech, starších konzolích, tak vám nezbývá, než se spokojit s tím finálním ročníkem. Host 558 píše, jsem rád, že hra konečně ukáže, jak na vhazování chytit hokejku na backhand. Tohle mě v 16 neskutečně štvalo. Vůli jsem vyhrál tak 1-5 a o přestávce mě trenér pořád peskoval, že držím špatně klacek a ti chytím na backhand. Ale jak přesně to provést, už jsem nikde nenašel. Protože to tam bylo ukázané jednou, a totiž při nějakém právě prvním zápase, pokud se nepletu. Ale ten systém je furt stejný, takže ten se nezměnil a pokud to někdo nerozvážlivě ignoroval nebo třeba to minul, tak je pravda, že tam z toho vyvolazová nedala ta nápověda. Respektive na buli se taková nápověda neukazovala a nikde jinde prostě v nápovědě třeba to řečený přímo nebylo. Což není ale ani teď, tady to bylo jenom v té textové nápovědě nad hráčem. Někdo se nám zapomněl za modrou čárou. No to je teda. Tak poslední vteřinky ti dělí od konce druhé třetiny. Ty sice držíš klacek správně, ale myslím, že v šatně Pittsburghu úplně veselo nebude teďka. Já mám schválně, tam když nějaká... jsem viděl San Jose, takže jako... Jo, takhle, ty to sabotuješ. No, já jsem myslel, že řekneš, že se pokusíš o nějaký jako nečekaný obrat v poslední třetině. Kdyby ses jako zavděčil chladnému domácímu publiku, který už nevlaje ani šálama. Kdybychom hráli za normálních podmínek a nenahrávali bychom, jak bych ti řekl, že... Mám držet hubu, že jo? Ne, že v poslední třetině většinou ty goly dostává. To si nemůžeš už teďka dovolit. Ale to právě jako... Nejen říct, ale hlavně se to nesmí stát, že jo? Teď je čas začít je rozdávat. Třeba konečně? Taky ne. Jinak? Offside, ale přijde mi, že ten puk se chová mnohem líp, mnohem realističtěji. Neustále někde skáče, neustále se od něco odráží. Samozřejmě, to už jako NHL bylo, neříkám, že ne, ale řekl bych, že na tom nějakým způsobem zapracovali, že to stává mnohem častěji. A líbí se mi to, je to fajn. Takže třeba už jsem dal prostě gol, který jsem za minulý ročníky neměl šanci dát, protože prostě čirou náhodou se od někoho odrazil nebo něco a přeplatil brankáře, který s ním absolutně nepočítal. Kdyby bych chtěl vědět, jestli je tam nějaká super těžká trofej, nebo jestli platinu jde dosílit lehko, já nevím, jestli to si zkoumal. Neskoumal jsem to. Tak to bohužel.
a ukážeme si český národák na ty výběry se určitě mrknem. A já si dokonce ukázal ne... třeba Česko proti Česku, tým ze světového poháru no, a tým jako... To je nápad, panečku. To znamená, že v exhibici s těma týmama můžeš nakládat, no... Konečně. Už předtím tam měl padnout, ale tak nebudu tady jako hokejovýho boha ponělkat. Tak doufám, že jsi prolomil tu smůlu teďka. Já jsem tě chtěl když tak utěšit tím, že mě dáš pořádnou nakládačku. Ano. Abych ti odpověděl, normálně, když hrajeme proti sobě, až si to zapneme, tak si můžeš vybrat speciálně národní týmy ze světového poháru a speciálně národní týmy obecně, to znamená tak, jako to bylo dosud. Jsou tam prostě dvě záložky a každá z nich má ten tým jiný. Rozumím. Včetně jiný trezů, ale na jasný, to se právě... Jasně, na to se číhneme. Hosta 776 by zajímalo, jak to je, že jsme psali v recenzi NHL 16, že pokud má někdo roční 15, nemá 16 smysl kupovat. Dobře, ty, pojď, už jsi to zlomil. A teď něco podobného jsme říkali při betě té 17, jak se to teda nakonec má, když má člověk na P4 15, je ta 17 o tolik lepší. Já si myslím, že 15, skok 17, z těch dvou let vždycky jako je už relevantní, ale tohle, přece jenom tohle vysílání nesupluje recenzi ještě zdaleka, protože David nemá odehráno tolik, co Zdeněk, a i kdyby recenzoval, tak by ještě pár dní musel hrát. Hezkých pár dní, takže počkejte si na tu Zdeňkovou recenzi a na ten Zdeňkův finální verdikt, což není o tom, že bychom vám to teď nechtěli říct pěkně, ale to byla hezká akce. Pojďte, že konečně se jako Pittsburgh trochu probouzí, i fanoušci už začínají. Jsem rád, že se rozhodl zvolit scénář jako nečekaného obratu v závěrečné třetině. Musíme dodržovat realitu přece, že to bychom jako... No, oslavy gólů. Pořád kapitola sama pro sebe, tak bych si dokázal představit trochu něco jiného, než se všichni plynule zastaví a zvednou ruce nahoru, ale... Tak aspoň už nenarazí jako svorní do toho mantinelu, nebo jak to bylo dřív, jim to opravdu úplně vyplo to AIčko a někde se jako zhlukli. Jako přece nemůže být tak těžký vybrat... Přece nemůže být tak těžký vybrat na tom ledě nějaký místo, kde se všichni sjedou, tak jako se to stává ve skutečnosti tam prostě všichni poplácají po helmách. A mimochodem, ty oslavy jsou třeba jako ve FIFA i v Pro Evu dost jako detailní, nebo hodně si s tím jako vyhrajou, mají tam ty hráči i specifický oslavy, to je tady taky třeba, že tam já nevím, Jager salutuje nebo něco takového. V 16 to nebylo, tady jsem z toho nevšiml, takže teď nejsem schopný odpovědět. Kenči říká, že poslední dva góly, co jsem dal, jsou klasické akce. Tak to prostě je a NHL se jich nezbavilo dosud. No to je to, jak jsem ti na začátku říkal. Prostě nemáš rád hokej, prostě. Máš to obstřelovat. Na NBA se dost možná taky podíváme, ale je to předčasný v tuhle chvíli. Uvidíme, jak bude našlapaný program. Hostovi 558, to připadá stejný jako 16, naprosto stejný, teda abych byl přesnej, jen teda změněný sestavy a tak dále, si my ty změny vidíme. Já si myslím, že to jsou, že jsme to řekli pěkně, kolikrát, že to jsou ten typ těch změn menších, který ocení hlavně jako ty, který hrajou každý rok a ty jsou schopný jako rozlišit i ty nejmenší maličkosti, které se na těch jednotlivých týdí. Ta myšlenka bude čerstvá, protože jste si všimli, v tomhle golu předcházela taková situace, kdy ten brankář absolutně neměl ponětí, že u jeho levý tyčky byl puk. To se stává hlavně v tomhle zápase často, teda teď to vidím asi po třetí, po čtvrtý, já nemyslím si z toho všimnout. Prostě puk je přímo u levý tyčky místo, aby ho třeba zaplasnul lapačku nebo něco, tak si ho prostě nevšímá. A to je taky něco, na čem by vývojáři mohli zapracovat, protože to není rozhodně poprvé, co se to v té sérii objevuje. Minulý díl toho byl taky plnej, ale teď to bylo konkrétně do očí bíjící. Dá se rozbít plexisklo a hodit proti hráči na střídačku v 15, myslím, ani jedno nešlo, říká BBčko. To jsou takové věci, které by se mi vložně museli stát a nemůžu jako exaktně říct ne, ale takhle si myslím, že se to stát nemůže. Prostě se mi to nestalo. Okay. FIFO bude recenzovat Honza Bors, stejně jako pro Evolution Soccer. Host 415 píše, každý rok jsem NHL kupoval, ale už 16 jsem váhal, nakonec jsem ji pořídil, po betě 17 už pohár přetekl a 17 je první ročník po x letech, který nekupuju.
A zrovna bych řekl, že toho obsahu nabízí nejvíc, no. Jako novýho, když se porovnají třeba ročníky 15, 16, i když tam, jak říkám, tam to bylo taky specifický. Ale světový pohár, už jsme o něm mluvili. Za druhý ten BAG mod, který je změněný, upravený. Co tam ještě za další novinky. No a ještě jsme určitě na něco ještě narazíme, teď pan Slavy. 3-4-2 by zajímalo, jakýho hráče máš nejradši. Asi Jonathana Tavese, akorát problém je, že nemusím Chicago, takže se to trochu tluče. A jestli bys dal do branky spíš Mrázka nebo Neuwirtha? Teďkon v tuhle chvíli Neuwirtha, ale kdybyste se mě zeptali během před playoff, kde Neuwirth byl skvělej, tak bych asi řekl Mrázka. Už je dobrá, tak ten reparát si složil nakonec. Dobře to dopadlo. Dobře to dopadlo. Já se chopím ovladače. Nenápadně se a budu ti teda dělat sparring partnera, ale já se budu muset přihlásit, ať jsem úplně celý vypnutý, takže nás na chviličku přepnu do studia. Tady neuvidíte nic pěkného. Tak. Hotovo jest, můžeme nás pěkně vrátit. Tak, jasně to, jestli to chci nechat, tak jak to chci nechat, necháme to. Nedáš jsem expert? Ne. Stejně ještě to možná budeme zase předělávat, oblíbený tým. No, teď je to asi jedno, tak dáme třeba ten Anaheim jako první. Ale to je akorát prostě, když hraješ rychlej zápas, aby jsi tam měl co nejrychlejc nastavený. Tak, si myslíš, že dopadne Česko na světovém poháru? Podíváme se do menu, jak dopadne Česko. Já si myslím, že předturnajová forma je sice dobrá, ale že tam to bude úplně něco jiného a že opravdu všechny ty tři zápasy prohrajeme. A jestli nějaký vyhrajeme, tak s Evropou, ale stejně tím pádem nepostoupíme. Takže to je jako moje predikce, ale... Dobrá. Vezmeme to odzadu. Tady jsou offline režimy, ty zůstávají stále stejný. Tady je nový světový pohár. Mm-hmm. Mám do něj jenom dodat, musím zkoušet, jak tam vypadá, protože třeba mě přijde zajímavý, že automaticky samozřejmě vybereš nějaký tým, ale automaticky ti to rozstřídí do těch skupin tak, jak jsou ve skutečnosti ve světovém poháru. Mm-hmm. Takže tady už to konec konců vidíš, tak to opravdu totiž je. Jsme ve skupině s Kanadou, s Evropou a se Spojenými státama. A podle toho, koho si vybereš, tak tu skupinu budeš dát. Mm-hmm. Což mi přijde poměrně zajímavý třeba. Mm-hmm. Ale pro tuhle chvíli z toho vyskočíme, protože na ty týmy se speciálně podíváme v té rychlé hře, to bude bohatě stačit. Hockey Ultimate Team, nejasnej, Draft Championů, to je něco podobného, akorát, že si vybíráš na kratší období ty hráče a vybíráš si opravdu z těch nejlepších a stavíš si svůj vlastní tým. Dobře. A nás bude zajímat rychlá hra, kam se teďkon mrknem. Tak, vyber si svoji stranu, budeš domácí, potvrď. No a nemůžu si teďka přenastavit už třeba ovládání, to v tuhle chvíli není, viď? Jako je to třeba ne. Pesku nebo... Ne, tady prostě nemůžu. Ještě zatím ne, ještě pak budou další nastavení, já si myslím, že pak se podíváme dál. Teď musíš potvrdit. I když je tam domácí Dallas. Okay. A teď až si měníš ty týmy, L2 si můžeš změnit tady z ligu. Mm-hmm. A rovnou se podíváme na ten... Já si dám světový pohár a já si dám a ty národy, si dáš no. Národy a ty jsou hned vedle. To znamená, světový pohár je ten s tím pohárem uprostřed a vedle jsou národy. Takže když tady najdu Českou republiku, když tak ty... uvidím, že budou mít jiný dresy, jo? Přesně tak. Už můžu potvrdit. Na světovém poháru jsou samozřejmě autentický. Aha. Ale normálně v normálních národňácích ne. Jasně. Takže nebejt světovýho poháru, tak nejsou žádný dresy autentický zase. Přesně tak. Předpokládám, že všechny ty neautentický jsou zase udělaný tímhle tím stejným způsobem, to znamená vždycky ta stejná vlajka, že v tom není ani žádná jako odlišnost. To jsou úplně stejný dresy, jaký byly v 16. Na ty se vůbec nešálo. Co se taky můžeš podívat je, že se liší výkonnost toho týmu, protože jsou jiný soupisky. Mm-hmm. Na světem šampionátu jsou ty soupisky, které jsou v tuhle chvíli k dispozici, nejsem si úplně jistý, jestli tam jsou reflektovány takové ty změny, co se týká zraněných hráčů a podobně. Mm-hmm. A u normálních národňáků tam je tuším dokonce ta samá soupiska, co byla v 16, ale to bych teďkon zase jenom hádal. Rozhodně tam jsou jména, který by si třeba ani, jak už jsme se o tom bavili,
souvislosti s 16, který se neobjevovaly ani třeba na světovém šampionátu. Tuším, že někdo v chatu potom podotýkal, že to je soupiska z olympiády v Soči. Mm-hmm. Ale za to bych ruku do ohně teďko nedal. Jak chceš hrát? Za koho chceš hrát? Předpokládám, že Česko proti Česku asi ne. To ne, asi bychom mohli třeba ale vyhovět. Ale u toho světového poháru bychom asi mohli zůstat. Asi jo, protože to si tady i diváci přáli. Někdo si přál Evropu a Česko, někdo Kanadu, Česko. Mám pocit, že se tady... No, je to tak. Tak Evropu versus Česko, nebo Kanadu versus Česko, čemu tak dáváš přednost? Tak si dej Kanadu. Já si mám dát Kanadu, ale... Kanadu. Ale musíš si překonat. Poháru, jasně. Nebo dej si koho chceš, je to opravdu jako... Ne, no tak já chci vyhovět divákům, tak dáme, dejme tomu to. Jinak dejme tomu porovnání to výkonnosti je poměrně trefný. Okay. Když máš útok obranu 100-100. No ale pak prohraju a strapním se stejně, že jo? Ale prosím tě. Nemám si vybrat naopak nějakýho outsidera, aby ta prohra byla očekávaná. Ne, určitě ne. Jak chceš. Ne, tak já tak jenom tě zlobím. No ale mě zajímá, protože... A to se může prostě stát klidně, když někdo hraje, tak já jsem úplný božák, jak mám možnost si upravit ovládání, když třeba k tobě někdo přijde, například já, k tobě domů, ty to hraješ pravidelně, já vůbec, ty mi řekneš, pojďme si zahrát a ty používáš nějaký skillstick ovládání, zatímco já naposledy pořádně hrál 97, takže potřebuji něco snažšího. Pojďme se podívat do toho nastavení hry, jestli tam jde nastavit zvlášť pro každýho, protože já vždycky, když s někým hraju doma, tak upřímně hraju s tím samým a tady to jsem neřešil. Samotný hru to zajímá. Tak já můžu zkusit to ovládání samozřejmě jako změnit. Jako jsi říkal, 94 to je mohlo být pro tebe, ne? To mohlo být pro mě, nebo nějaké, abych si klidně dal i to hybridní, to mě jako nevadí. Já použiju třeba ten hybrid, jasně, přepínání hráče, hodiček, vypíchnutí, střela zápěstí, střela z nápřehu, tohle by mi vyhovovalo. No. Tak já to nějak zkusím potvrdit, můžu se tam ještě vrátit a pak eventuálně se podíváme u tebe. Jasně, mně by to zůstalo zachovaný, když tam klikneš ty, tak to máš... No, ty ještě bych to vyjel. Aha, promiň, jasně. Sleduju. No tak jo, tak to je asi v pohodě. Takže dobrý, tak to dopadlo fajn. No a tím pádem tohle bych asi nechal všechno, protože dovednost je úplně jedno, jaká bude v tuhle chvíli, hrajeme proti sobě. To neovlivní AIčko těch ostatních, nebo těch lidí na tom, myslím jako těch tvejch. Mohlo by, ale ve finále, když hrajeme proti sobě, tak je jedno, jestli tam máš někoho. Vího, ten poloprofesionál je takovej. Sám si říkal, když jsme se o tom bavili, že když jsem ti počíval 16, že základní pro tebe bylo málo, profesionál byl tak to jako určitě. Strop. Jasně. Takže ten poloprofesionál, sám bys mohl posoudit, jak moc je to teda optimální, no, tak to jsem na to teda hráče, jako celý zvědavej. No, to jsou teda věci. Host se ptá, jestli světový pohár bude v NHL-ku celou dobu, nebo jenom po dobu toho turnaje. Nevidím důvod, proč by ho pak měli odebírat, protože tu licenci mají. To bylo hodně takže, licenci. Takže věřím tomu, že tam bude celý ten rok. No, musím říct, že ta atmosféra, ten začátek, to se mi tak jako líbí, ty nájezdy tou kamerou a to představení těch týmů jednotlivých těch jinak hráčů. Tady je odpověď, jako koho by třeba vývojáři dali do branky jako číslo 1 u nás, tam by ved Mrázek. Takže tenhle zápas asi rozhodne, jestli jako... Ale koukám, že to jsem udělal fakt chytře, že jo, když máme ten bílej dres. Měli. Ještě jsme no, to je ono. Ty, co s tím udělat? Nepopravíme to, nezačneme ještě jednou? Můžeme. Takže stalo musím vědět. Promiň, to je moje chyba, jsem se na to nesoustředil, když jsem tam jako já, mačkal. Já takže... Knocha inmal. Nevadí. Aspoň si vypnem ty nápovědy. Pokud ano, teda... vypni nápovědy. Protože mít tam dvě nápovědy místo jedné, to už by bylo moc i na mě. Tak doufám, no, že ale... tam zůstane to nastavení toho ovládání, to já se budu muset asi podívat. Jo, no že? Tam ti nezostane vůbec nic, takže musíš jako i tým. No a to je tak prostě, když pozveš k sobě na hru prostě někoho, kdo se vůbec nesoustředí. Ne, v tom nastavení by to mohlo zůstat. Ty už to kontrolovat nemusíš určitě, když to bude... Jo, já mám zase. Sakra, to je hybrid, OK. No ale ještě ty bys si měl dát. Ježiš, dobrý. Asi vypnul. A co, si to musím všechno jednotlivě, jo? Ne, tak už to máš všechno, dobrý. To je se týká jako všech pod tím, jo? No ne, ale to, co nás zajímá, je nápověda k ovládání, která se bude na dráčka. To je ta první kolonka. Jo, pardon. No tak vidíš, že jsem prostě jako úplně mimo, takže potřebuju. No tak hybridní ovládání tam mám, takže já jsem spokojený. Z toho věď, já si teda vypnu ještě, pokud se mi to nevyplo už předtím ty asistence, jakože asi ne. To je dobrý, super.
Tak dobře, tak teď už bychom ale mohli začít. Teď už ale skutečně, teď už ale doopravdy. To byla takový moje finta, jak tě jako vyhodit z koncentrace, prostě začít se stejným adresama. To jsou jako taktiky, to neznáš, to je prostě z tenisu, chápeš, jako, že když už nevíš kudy kam, tak podáváš spodem. Takže za chvilku tě tady budu muset jako ošetřovat, protože si vymeš nějaký medical timeout nebo něco takového. Jsem ochoten nebo schopen přistoupit jako k lecčemu, nebo ne. Není tady podvod, kterýho bych se jako štítil, takhle ti to řeknu, takže prostě možná tě... Takže už máš něco připravený, uhodím. No? Nemám připravený, budu improvizovat, ale třeba kdyby jako cítil tlak v oblasti hlavy, tak to tě mlátím gamepadem třeba jako ve snaze prostě rozptýlit tě nějak. Tak doufám, že toho bych si všiml teda, jako kdyby se směl snažil takhle rozptýlit. No nakonec jo. Tak. Co to bylo? Netuším. Se nám to tak jako ošklivě zaseklo, teda musím říct, že mě rozčilou i teda ty ostatní nápovědy poněkud. Ale hnu se pěkně na led. Líbilo se ti to? Jau, tyjo, moje ruka. Au, hele, tohle tohle asi nepůjde. Pozdě. Začalo to pro mě dobře. Já bych mu náska do brány nedával, to je fakt bída. To, co tam teďkom předvedl, šel by rovnou ven. Já myslím, že to souviselo s tou chybou. Ty jsi to nějak jako nabůral. Aha, no. Takhle to bylo. To jsem teda ale hodně velký kujon, to jsem ani netušil. Jak jsem vyčúraný, když takhle jsme. Okay. Tvoje hybridní ovládání spočívá ve dvou tlačítkách? Ne, střílím na analogových páčkách. Pá to složitě. Ne, to je takový pro starý lidi a kluci. Potupa nějaká přichází. No, tak zranění to zatím nereflektuje, ale... protože hraje za nás Gudas a ten nehraje, protože má nějakou vlasovitou zlomeninu v zápěstí nebo co? Nebo něco mu takové ošklivého. Nebyl to faul? Ne. Víš, jak já v hokeji nefauluji. Jenom ve fotbale. Tam by ti klidně zlomil nohu, ale tady jako hokej je čistá hra, tam nic takový. Co ty trenéři jsou skuteční jako ve FIFA? Když tady vidím nějakýho kouče? Ne, prostě náhodou. To je teda nějaký asistent, ale nemyslím si, že tam je Babcock. Spáně si, jestli tam to, ale... Canadians lead 1-0. Beat him on that one. Pointed to Suster. Ale tohle totiž půjdu hokejově, ono to určitě půjde. Myslíš, jo? Jo. Jak to mohu to nějak prubnout, ne? Aspoň. A víš, jak když to nepůjde, tak zase poslední třetina to jistí. Abys to neprováhal, znáš to. Tak. Furt to ještě můžu svíst na to ovládání, že jo? Jakože to, že mám to já, to jiný, že? No, to ti to kazí. No, jsi velmi vychytralý, vidím, že... Já mám taky připravený nějaký jako scénáře, který když tak můžu rozumím, použít. Rozumím, já tě chápu. Ale kam to posíláš? Sakra. No dobře, tak svět se vrátil zase do normálních kolejí, ve kterých já to neumím a všichni ostatní, jo? Tady by mi trochu mohlo stoupnout sebevědomí, doufám. Ten první gol jako to trochu snížil to. První vyhrání, ale... že jo, to samozřejmě klasický štěstí začátečníka, takže... A taky hraj s tým méně populární strany, nebo ty to tak nemáš, když se hraje ze zhora? No, mám. To mě vždycky štvalo. Ty dřívější díly, jako už prehistorické díly, to měnili, co se týkalo třetin. A to všim, já jsem to tehdy ještě hrával na klávesnici, to bylo třeba ročník jako 2004, co si takhle pamatuju. A nějakým tabem se to dalo přepínat. Já jsem vždycky hnedkom přepínal, protože když začínáš jako domácí, tak ze zhora nahoru. Aha, a proč to? Tu druhou třetinu vždycky byl úplně za trest, takže... Rozumím. Za trest upřímně bylo i hraní. Yes!
za trest bylo i hraní jako na klávesnici, ale to je trochu Ne. Ne. ZX a C to bylo, nebo Y, XC to bylo no, jako mantra. Jasně, mezerníkem na buly. A nějaký nahrávky nebyly nahrávky mezerníkem? Cčkem je nahrávka, Xkem bylo snad zrychlení, mezerníkem se střílil. Takhle nějak to bylo. Takže vlastně teď se přiznáváš, že jako jsi fakt odborník na hokej. Tak jestli se počítají jako zkušenosti do roku 2000, tak samozřejmě mohl bych jako tě zaskočit informací, že jsem si vždycky na sebe oblík dres Zelího ze Sparty a prožíval jsem to patřičně. Já měl v té době ještě dres Jagra z Pittsburghu, jak to bylo to docela. To je drama. Všim si, jak teďka nereagoval jsem brankář. Myslím si, že tohle by třeba v 16 neudělal, že opravdu to zlepšili. A že to je občas viditelný. Občas dělá kiksy samozřejmě, ale... Takhle jsem to úplně nechtěl. Já nikoho. Ne, všechno špatně dobrý. Štěstně na opět při mě stále. Nedaří se ani tomu puku přiblížit pořádně. Ne, někdo za dveřmi hlučí. Ne, proč to dělám, co to dělám. Ne. Už jsem myslel, že jsem ti tam přibíval, tak jsem se obecel. Ne, proč to mám? Jak to? Tak, je to dobrý. Projevám, když můžeš přijmout bytku. Ne, já se neperu. Já taky moc ne, přijde to moc ani neumím. Jsem něco jako scout prostě. No. Což tam nebyl nic. Víš, smůla. Štěstíčko nešlo na prodiv. Ne, to furt souvisí s tím, že to na začátku tak jako lagoval, ty si s tím prostě něco udělal, která furt ještě nevím co, že jo. No to jsem do toho naprogramoval tajný kódy NHL 97, že jo. Jasný. Ale no tak, ty kódy nefungujou nebo co? Vedeš 2-1, myslíš, že nefungujou? No tak teďka jsem zdál, že přestali nějak fungovat, vidíš, ti to říkám. Jakože, okej. Ne, to bylo špatný. Když to úplně nesnáším, tři vteřiny před koncem něco, jako prostě vázování, to bych nejradši prostě odpískal, ať jdu rovnou do šatny. Jinak co ty a to vázování? Co asi teď to daří, vyhráváš víc jak já. Ty jako jsi třeba s tou 16 měl problém, nebo tady ten princip je úplně stejný? Hele, jako vůbec tomu vázování nerozumím. Takhle bych to jako prostě, okay. Jako snažím se jenom včas něco zmáčknout, jinak jako v mém vazování není žádná taktika. Tak kdybys to chtěl jako nějak na to, tak já... Hele, asi ne, protože kdybys mi to vysvětlil, tak bych jako moje úspěšnost klesla na nulu, jo, já to radši nechávám náhodě. Dobře, tak zatím se ti ta náhoda docela osvědčuje. No tak to tak právě bývá, že když nevíš, co děláš, tak se ti obvykle daří víc nebo líp, než když se tě někdo snaží do toho jako zasvědět trošku. Krejčí je tam taky, no, to souvisí s tím Woodasem, tím pádem tam bude i Hertl pravděpodobně. To je ten třetí do skupiny hráčů, který nehrajou kvůli zranění. Samozřejmě ta samá situace bude třeba i u Kanady, akorát, že tam bohužel teda jako se zdaleka tak neorientuju, kdo z nich nakonec nejel nebo jel. Ježišmarja. Teď se mi jako fakt nedaří. Sakra. Jsem teda ponížil, potupil a dorazil. Kanadská jednička je Price. Jak se ptá host 287. Opět si to zdramatizoval, nevím proč. Co tě k tomu vedlo? Kde ta tvoje potřeba vznikla? Prostě jsem egoistický parchant, že to je úplně jasně, když prohrál, tak prostě... Já už se tě bojím na tu třetí třetinu, že když vím, že ve třetí třetině začínáš konečně hrát. Tak, jako předtím jsem ti říkal, že ve třetí třetině jako zpravidla dostávám ty góly, takže... No, to jsi mohl říct jenom, abys mě právě zmátnul. To mohl být úskok.
possession reestablished. He scores. Getzlaff. Co mám to říct prostě? To je fajn. Vej trenér tak jako protestuju, protože tohle bylo podle mě, jako ta hokejka byla vejš jak nad horní tyčkou. Bylo to neregulérní, říkáš úplně a zcela. Všichni to viděli. Nejvím se, že to v těch projde, ale OK. Ale proč jsme to tenhle tady bude vzdělali se? Nepotravuj tam. Ne. Co to tam děláme? Skupujeme kamarádi. No, takže moc ne. Držíte si okyky, to je fajn. Ne, proč to se si něco prostě neudělal? Dobře, teď to asi pár něco. Když mířím do prostředka brány, tak tam jako Price je, no. To víš. Dobře jsi to udělal, Davide. Ještě jsem si vyhlal nějaký hazování, ale to už začalo být úplně podezřelý, jestli náhodou to nemáš zase nějaký jednodušší. Společně s ovládáním jsem dostal všechno zjednodušení, asi jo. Dostal jsi ten lepší tým, ne? To je taky dobrý zjednodušení. No tak to samozřejmě, tak to jako přece nechceš, abych jako člověk, co to nehraje, dostal horší tým. No, tak schválně, teďka je ta přesilovka a to slavím, teďka uvidíme obě dvě ty mince. Tak zkus dát gol a já zkusím gol a tobě. Dobře. Ale mě, když se to nepovede, tak, tak se nic neděje. Budu, jako, nebo nebudu se cítit tak znemožněný. No tak jsem to úplně nechtěl, ale jako nejhůř to nezačalo. Jsi odchod. Jo, tak jsem to vůbec nechtěl, člověče. No dobře, tak si to potrestal. Hergot, ty, jak tam ve třech vyskládali, prostě to vypadalo jako nějakou sestavu. To je tak naštvané. Tohle ten je trochu naštvaný. Ten je taky naštvaný. Psové NHL 17 NHL Moments, jako to bylo ve 13, 14 a tak dále. Chtěl by vědět host 874. Podíváme se, nejsem s tím špatný. Noxusovi vadí ta nápověda, co tam zůstala. Mě teda taky vadí, ti řeknu, že i ten zbytek, že jsem právě se bál, že něco takového tam dál to ještě bude. To ještě můžeme vypomenout, jestli to chceš. Ale dojedeme si tenhle ten zápas, a tím to jako nemusíme přerušovat, ale ani mně se to moc nelíbí, abych pravdu řekl. A právě myslím, že myslíš jenom tu nápovědu jako... Ne, mě vadí úplně všechno, co se tam zabili. Všech veškerý tyhle ty ukaz, a to je sakra. Nechci tě trestat nějakou potupnou kličkou, takže... A, no tak. Ty krása, to je neuvěřitelný normální. OK, tohle je taky docela dobře neuvěřitelný. Ty... to jsem úplně asi nechtěl, jak jste si nejspíš domyslili. Do prčí. Já myslím, že jsi to chtěl. O, podražení, dobře hraješ. Mě to nevadí, já nemůžu být naštvaný, když prohraju, protože já jsem od tohle zápasu neměl žádný očekávání. No, tak na to, že jsi neměl očekávání, je to jako... Ne, proč jsi to takhle tento, tamto? Ne. Ale no. Já mám takový štěstí, ale v těch chvílích. Jako třeba v těch taky. No dobře. Ježiš, teď jsem měl, ale já klik úplně neskutečně, to je dobře. To je dobře, klikám, musí být. Ne. Nahoru dolů, jo?
Nebo tam jsou jako různý ty, ale pro tebe to asi bude nejjednodušší. Já vůbec trošky... nechápu co, ale já prostě na to dlabu. Ne. Ne. Já jsem si potřeboval doplnit trochu ty. Ještě, nechte si to rozpech. Host 415 ptá, jestli situace před blankou jsou zpracovaní dobře. No, asi to bude hrát roli ve chvíli, kdy to člověk umí opravdu hrát a do té 17 se pořádně dostane. Já vzhledem k tomu, že jsem měl šanci hrát zhruba dva večery, a to ještě tak jako sporadicky, protože víte, jak prostě Česko hrál s tím výběrem a tak různě, tak teďkon si netroufám tvrdit, jestli opravdu to bude tak významná změna, jako byla jako propagovaná nebo ne. Je pravda, že ty už si dal gol, který byl tečovaný těsně před brankou. Já už jsem takový dal doma spousty, ale neřekl bych, že to bylo nějaké moje příčení. Prostě jsem vystřelil na branku a buď tam někdo stál, nebo tam nikdo nestál. A pak už to je štěstí. No. Jestli tomuhle někdo říká, že to je dobře zpracovaný, nevím. Asi bych si představil, že to bude, že bych to měl ovlivňovat trochu víc. Takže z tohohle mýho prvního pohledu bych řekl, že za stolik to člověk neovlivňuje, jak by se na tom asi dalo vytřískat, kdyby si někdo dal práci. Ale opět, vzhledem k tomu, že v betě jsem měl pocit, že to tam vůbec není, tak tohle je jako poměrně značný posun kupředu. Takže jako zaplať pánbůh, že to tam je a že opravdu to nebyly nějaký planý řeči. Ježiš, já jsem takový lemrol. Čas střílím furt do prostředka, jako... bych možná mohl třeba změnit. Tak, poslední třetina. Pak se podíváme třeba možná na, co jsme podívat, na Extraligu? Na Extraligu, o tu si většinou diváci taky píšou, takže na Extraligu bys určitě mohl číhnout. To by za to určitě stálo. Prostě se ptá, jestli bychom mohli přepnout kameru na TV přenos, jestli to vůbec jde. Od konce, jde to, já bych to nedělal. Respektive můžem, ale... ty výkony budou ještě jako... Okay, tak tohle dohrajeme a můžeme se na to podívat třeba v té další části nebo ve zkratce. Dobrý, dopředu. No, tak to taky není úplně špatný. Zakázali dvojný, aha. To jsem si úplně nechtěl. To jsem úplně nechtěl. No, tak jsem si liboval, jak to super. Super. To je taky nebo vůbec, i když zase jako povídejný. To taky nebylo úplně tak, co jsem jako zamýšlel, ale vidíš. Ještě, co tam dělají takovou dobu? Nech mě. Já nejsem. A to bude dát přesilovku. Možná, teda samozřejmě, pokud bys nedal do... No, tak to nehrozilo. Blábol souhlasí s tím, že puk a vše okolo se chová zase o něco lépe. Ten, na tom puku je to podle mě hodně vidět. Čeče, ty třetiny jsou nějaký dlouhý, protože nám zbývá do konce vysílání jako posledních několik málo minut. Jo, to si tu extraligu maximálně ukážem, co tam je, jako jak jsou ty kluby a adresy zpracované. Čistýho času tam máme 4 minutky, ono, když tam k tomu přidáš ty různý předušení. No, rozumím. Ježíš Maria, co to dělám? No, tohle třeba nebylo úplně jistý. Jako. Play right in front. Almost looks like he's too close to the goaltender.
Well, the shooter's pretty disappointed, guys. He delivered that puck quickly. It was accurate, yet the goaltender was just... No, tak zase na to, jak jsem jako špatný, tak mám aspoň pocit, že to jako se dá hrát. To je pro mě jakoby taky dobrá celá vizitka té hry, že i člověk, co to vůbec nehraje, tak má šanci si to užít. Yeah. Třetí třetina, no, prostě. Mimochodem všechny své góly si dal někde jako pět minut po začátku jiný třetiny, já nevím, jestli si toho všimnul. Ne. Tak ti to říkám. Dobře. A pak vždycky jako chvíli na to třeba. Po 10 minutách jsem ti to zase góly. Sakra, ale to teďka nemůžu potřebovat. Kdyby blbec nefaloval, tak drama pokračuje tím pádem. Hele, kdyby to takhle opravdu bylo v Torontu ve skutečnosti, tak si jako pískám 4-4 s Kanadou. Co víc si přál. Ježiš, co se to tady zase odehrává? Ne, ani tohle jsem nechtěl. No, to je špatný. Tak jo. Pojď ale, pojď! Nechoď. To bych měl nařezat nějakou bitkou aspoň. Už je dobrá. No musím říct, že jako bych si to taky dokázal užít. Ale jednou za uherský rok, nebo prostě. Máš na jeho přetlak, viď, to je fotbal, tyjo. Teďko jako se ti začíná líbit ten hokej. Tak zase, když prostě to neumíš, jo, nemáš od sebe žádný očekávání, tak můžeš být vždycky jenom překvapený. Hmm, jako třeba teďka. Jsem to úplně mega překvapený. Ale takhle jsem to samozřejmě taky úplně myslel původně. No jasně. Zase offside, jo, zase offside. Nedáváš si na to bacha? Jak nedávám, tak já jsem myslel, že prostě... Já jsme vypnuli tyhle ty pravidla. Ne, to ne, ale tak myslel jsem, že tam jsem prostě. Přidávky přece jí hřiště. To jo, nefér. Já jsem říkal, že fauluju i tady. Dobře. Ne, dělám si stranu, já jsem říkal, že nefauluju, ale fauluju i tady. Jsem prostě hrozný prase na těch sportovních hrách. Co to bylo? Tak dobře, jak chceš, prostě si přeješ, aby přesně bylo zvětšený, že prohraješ s někým, kdo to nehraje, tak já nemám úplně, nejsem proti tomuhle tomu tvému pokusu. No vidíš, teď si mohl potvrdit to pravidlo, že... To je přesně to, o co se snažím, víš. No teď jdi do toho, já ti v podstatě držím palce svým způsobem, aby se teda jako ukázalo, jak to je. Ne teda moc, samozřejmě, to je jasný, jako třeba nic to nesmí, když bych jako třeba mohl vyhrát. Ok, je to dost nahoru dolů. Ale, no to je dobrý. Je špatný, ne? Ne, dobrý, bylo dobrý. Ne. Mám hru v oslavení, tam je nic jako zacházení do ní. Ale jako špatný pro? No ne, tady jako žádný tvoje hledisko nejsi, to je tady prostě jako... Jenom tvoje hledisko. Přesně. Ty krása. Mrázek teda není moc jistý, těch kukuní to vyprává, nějak hodně nepřijde. Právě jsem si připravil další výmluvu, kdybych dostal gol. Tak. Začínám se snažit, Davide, jako. Baju tě, prostě začalo mě to bavit. Ty krása, ne. Ne, co jsem to udělal za kopičinu. No jo, tyjo, teď tě to nemůžeš dobře skončit. Ty kráso. Tak může. Dobře. Ježišmarja. Hele, jako jestli na tohle koukáte jako celou dobu, tak musíte uznat, že teď to mělo být asi 7-4, ale...
ale chápu, že 40 je před koncem, by to bylo docela, 40 vteřin před koncem, by to bylo docela krutý. Tváře nic moc, souhlasím. Ale zase vemte to tak, že třeba oproti FIFA, kde modelují pár nejlepších týmů, tady musí opravdu třeba 30 minimálně celou NHL, prostě musí modelovat aspoň tak nějak to solidně. Plus. Ne, tyjo, co to dělám? Což je teda nějakých jako třeba 900 hráčů, což není úplně málo. 30x30. Ty krásno, ne. Všichni zpátky. Ježišmarja, to pořád. 20 vteřin, hlavně nedostat dělat, to je základ. Protože to už jsem dělat několik nástroj, samozřejmě. Ne! Tak pojď. Pojď. Jo, aspoň jo. Mám pocit, že prodloužení bude tím pádem 4-3, protože klasicky se hraje 3-3. Mm. Podle novýho režimu. Což samozřejmě jako mě trochu zmáplo, když jsem to zahrál poprvé a hrál jsem to Pittsburgh proti tomu San Jose, jak jsme hráli ten první zápas a hráli jsme ho nerozhodně s protitečem. A prodloužení bylo 5-0, jak si říkám, sakra, co je, no jenom, že play-off je to jak si jinak. Tak jo, no, tak to vypadá, že tím. No tak zkusíme to dorazit, ale víc tím dneska pádem, rozhodně nestihnem, protože už minula čtvrtá. Ten stream for Honor by měl být kolem 4 hodiny, ale není to jako čas, který by vám v tuhle chvíli byl schopen 100% slíbit. Protože... Lábo, říká se ptá, jestli to bude 3-2. Nebude to 3-2, bude to 4-3. Tak pojďme, teď není čas ztrácet čas, protože já potřebuji do toho dalšího vysílání stihnout spoustu věcí. To je ale nejmenší zábava. Jakože menší ve skutečnosti. Ne? Tedy. Máš víc prostoru? Ty. Třeba jako... tohle nebylo úplně to, co bych chtěl zažít, ale zábava to byla, ne? Okej. Okay. Prostě nesmím prohrat. A hlavně to nesmím dejít na nájezdu, protože si uvidíte, jak moc jsem tam marnej. To byla moje hlavní motivace. No dobře. Já jsem to pustil prostě, aby to jako, aby jako Češi, znáš to srdíčko, štěstíčko, tak určitě. Hele, ta moje výmluva by bývala byla, kdyby jsem ještě prohrál v té minulé třetině. Že jako hraju 2/3 v tom nevýhodném jako rozpoložení, že jo, a že to je dobře vymyšlený. Že takhle to prostě nejde. Je vidět, že se vymlouváš často a rád, Davide, já jsem tě prokouk. Já nás přepnu zpátky do studia, dneska není čas ztrácet čas. Nemůžem to nějak super okecávat na konci. Díky, že jste se dívali, díky tobě, Davide, že jsi přišel, když bude tak prostor, když bude možnost, tak bychom se třeba k té hře ještě někdy vrátili. Třeba to odvysílá Zdeněk s Davidem, když na to přijde. Uvidíme. Budeme dělat nějaké novinky na hry a uvidíme se možná o 4, možná o něco později, uvidíme, ale myslím, že ten stream toho For Under dneska ještě zvládneme, dáme vám vědět. Večer klasický hápot od 8. Jasen. A mraky novinek na webu. Mějte se, tak. Zatím, ahoj. Čau.